Naší hlavní destinací v Asii byla Indonésie. Začali jsme na ostrově Bali a při výběru peněz se z nás okamžitě stali milionáři. Za 1000 korun tady člověk dostane skoro 1 000 000 indonéských rupií. Hned na letišti jsme měli domluvené předání skútrů, takže jsme skládali zálohy a platili půjčovné na 20 dní. Naštěstí jsme dostali rychlé školení. To se nám hodilo, všichni jsme totiž seděli na skútru poprvé. A co víc, nikdy jsme nikdo neřídil na druhé straně silnice. Ve tmě, v neznámém místě. Cestu do první destinace, což bylo Uluwatu, jsme zvládli. Sice se nám část posádky ztratila, ale naštěstí jsme se našli a příjezd na ubytování náležitě oslavili a unavení padli do postelí. Měli jsme pro sebe celý prostorný bungalov, který měl poměrně tradičně koupelnu i toaletu venku. No co, aspoň nemusí člověk pouštět větrák. Ráno jsme vyrazili na první pláž. Většina pláží v Uluwatu je poměrně složitě přístupná, jelikož je v této části ostrova hodně útesů a kopců u pláží, které je potřeba slézt. Jakmile se tam člověk dostane, přichází ráj. Nádherné nekončící písečné pláže, kde takřka nikdo není, jen paní prodávající kokosy. Tohle byl krásný začátek. V moři jsou docela velké vlny. Uluwatu je jedno z hlavních oblastí na surfování. Taky jsme surfovali. Vašek dokonce surfovat docela umí. Ne, tohle není on. Tohle je on. Tady jsme ještě prkna nepůjčovali, to až na jiné pláži. Na jednou z útesů v Uluwatu je krásný chrám, na který jsme se vypravili. Před vstupem jsme si museli půjčit sarongy, takové velké šátky, kterými jsme si zakryli kolena, abychom do okolí chrámu mohli. Na ostrově je hodně opic. Někde se drží více, protože je lidé krmí. Tahle zrovna dostala balíček s dobrotami na výměnu za brýle, které ukradla turistce. A některé dokážou pěkně vystrašit a nevypadat přátelsky. Přátelsky se také nechovali k téhle bílé opici, která byla prostě jiná, a díky tomu ji ostatní opice šikanovali. Museli ji kvůli tomu zavřít do klece, aby vůbec přežila. V dáli jsme viděli nějakou sochu. A nebyli bychom to my, kdybychom se nešli podívat. Jednalo se o bronzovou sochu stěžejní postavy při šíření hinduismu na Bali během 16. století. Bali je totiž jako jeden z mála ostrovů v Indonésii hinduistický a ne muslimský. Kromě pláží, chrámů a opic je v Uluwatu také dost restaurací s evropskými jídly. Ty jsme občas využívali na snídaně, jelikož indonéské snídaně jsou dost zvláštní, ale k tomu se ještě dostaneme. Uluwatu a pláže, za nás nejkrásnější pláže na Bali. Tuhle jsme měli hned za úbytkem. Je to ráj surfařů, tady už jsme si surfy taky půjčili. A tohle už Vašek je. Já jsem to taky zkoušel, ale natočen nejsem. Co si člověk nenatočí, to nemá. Ale jedna vlna tam sjetá byla. Po Uluwatu jsme se přesunuli do části Seminyaku a Changu. Upřímně z těchto míst nemám moc záběrů, nijak nás neoslnili. Doprava zhoustla, měli jsme první úraz a zjistili jsme, že na jednoho místního může být snad i 1000 turistů. Oblast Changu je za mě taková asijská Praha a ráj digitálních nomádů. Najde se to totiž vše. Od dobrých evropských snídaní, přes luxusní restaurace na obědy a večeře a fitka a další tělocvičny na různé sporty na každém rohu. Jen ta místní kultura už tady moc nebyla. A my jsme přijeli hlavně kvůli ní. Místní kultura tady zůstala snad jen v chrámu Tanah Lot, který se nachází těsně vedle Changu. V době přílivu je na malém ostrůvku, kam se nedá pěšky dojít. My jsme byli v době odlivu, takže jsme mohli až k němu. Pod horou, na které chrám leží, je pramen, ze kterého vyvěrá svěcená voda. Tahle balinézanu může odstranit negativní věci z těla a poskytnout velmi příjemný vnitřní klid. Musím potvrdit, že vnitřní klid jsme v Indonésii našli.
Nevím, jestli díky svěcené vodě, nebo díky tomu, že jsme měli 3týdenní dovolenou. Dalším místem, které jsme na Bali navštívili, byla severovýchodní část, která už byla podstatně klidnější, mnohem méně turistů než v Changu. Tahle snídaně byla zrovna dobrá, ale typickou snídaní v Indonésii jsou takové obyčejné palačinky s 3 kolečky banánů uvnitř. Proto jsme na snídaně občas využívali restaurace evropského typu. Vypravili jsme se na Virgin Beach, což je taková příjemná široká pláž, kde jsme viděli jednoho turistu. Jednoho. Za to tu bylo plno tradičních indonéských rybářských lodí, takzvaných yukungů. Po pláži jsme jeli podél pobřeží do dalšího chrámu, tentokrát Taman Uyung. Je to místo, které na první pohled působí úplně jinak než většina Bali. Není tady ten schon a davy lidí, spíš klidná atmosféra, ve které si člověk může opravdu odpočinout. Jde o starý vodní palác obklopený jezírky, mostky a zahradami. Člověk tu může jen tak bloumat, zastavit se u vody a pozorovat odraz hor nebo chrámových budov na hladině. Tohle místo má zvláštní kouzlo. Není ani tak o velkolepé historii, spíš o pocitu pohody, který tu člověk nasaje. Přijdeš sem, projdeš se, posadíš se na chvíli do stínu a svět kolem tebe zpomalí. To se o moc místech na Bali říct nedá. Bali je obecně dost pohybu. Ulice jsou plné skútrů, ruchu a neustálého života, od ranních trhů až po večerní podniky. Oproti tomu je Taman Uyung velice klidný kousek Bali, který je trochu stranou od hlavních tras a právě proto stojí za to. Dalším chrámem, který je jen pár minut jízdy, je Taman Tirtha Ganga. Tohle je trochu jiné místo, i když je to taky vodní palác. Nejvíc je známý jezírkem, přes které vede kamenná stezka, po níž se dá přeskakovat přímo nad vodou. Pod nohama plavou obrovští kapři, takže má člověk pocit, že kráčí přímo po hladině mezi rybami. Uprostřed stojí vysoká fontána a kolem dokola jsou menší bazénky, kam se chodí koupat i místní. Celý areál je barevnější a živější než Taman Uyung. Spíše takové hravé místo, kde je pořád co fotit a objevovat. Poté jsme se přesunuli do severní části Bali, kde je krásná příroda a na silnicích skoro nikoho nepotkáte. Je strašně moc znát, že většina turistů zůstane v oblastech u letiště, což jsou právě Canggu, Seminyak, Kuta a nebo Ubud. Cestou jsme jeli kolem obří sopky Gunung Agung. Je to nejvyšší hora a zároveň posvátná sopka na Bali. Tyčí se do výšky přes 3000 metrů a pro místní má obrovský duchovní význam. Považují ji za sídlo bohů. V této části ostrova jsme se potkali s kamarádem, který nyní žije v Austrálii. Vzhledem k tomu se vidíme tak jednou za 2 roky, ale díky tomu, že Australané létají na Bali i na prodloužené víkendy, byla tohle ideální možnost se vidět. V ubytování jsme měli krásný bazén a bambusovou postel. Tento styl ubytování je na Bali dost častý a noc v takovém pokoji vychází v těchto neturistických částech kolem 400 i se snídaní pro 2 lidi. Společně jsme vyrazili na západ slunce do Sunset Baru s krásným výhledem a infinity poolem. Bohužel byly mraky, takže jsme toho moc neviděli, ale běžně se tu dá dohlédnout až na sopky na Jávě. Další den jsme bydleli zase jinde. Měli jsme skoro každou noc na jiném ubytování, abychom se hýbali kolem dokola po celém ostrově. Kdykoliv někde jsme, nezůstáváme na jednom místě. A jsme za to rádi. V tomhle ubytování, které bylo u Lovina Beach, jsme se potkali se zbytkem naší party a zamířili jsme všichni společně prozkoumávat severní část ostrova. Je zde opravdu hodně přírody, úzké cestičky, rýžová pole. Tady vypadá Bali ještě jako Asie. Bohužel bylo po dešti, což znamená, že nějaké místní cesty nejsou úplně sjízdné, jelikož jsou rozvodněné potoky. Nezbývalo nic jiného, než otočit motorky a dát si něco dobrého v místním Warungu. To jsou typické indonéské malé restaurace, nebo spíš bufety, které jsou snad na každém rohu. A plnohodnotné jídlo v nich stojí klidně i 30 korun. Potom už jsme zamířili na prohlídku jedněch místních vodopádů, ke které jsme si vzali průvodce, abychom mohli i do vody. No, netušili jsme, co nás bude čekat.
Bylo nám divné, když nám říkali, že bez průvodce nemůžeme vůbec do té vody vstoupit. Přece jen jsme v Asii a snaží se tu dávat průvodce nebo doprovod snad na všechno. Pak už jsme to pochopili. Zjistili jsme totiž, že tento vodopád slouží jako skluzavka. Popsal nám, jak to celé bude probíhat. Tematicky tu mají cedulku s testováním svého adrenalinu. Trefné. Začneme tím, že všichni postupně naskáčeme do vody a rychle doplaveme k protilehlému břehu, aby nás řeka neunesla po proudu dál. To už by nás prý špatně hledali. Když vyplaval na hladinu, tak jsme usoudili, že to asi bude bezpečné. Takže jsme všichni naskákali za ním a přeplavali na protější břeh. No a potom už jsme to jen prošli po břehu nahoru, odkud nás postupně pouštěl po přírodním tobogánu. Bohužel jsme to sjeli jen párkrát, pak se rozezněl varovný zvuk, rozsvítilo se červené světlo a museli jsme z vody. Průtok vody se zvýšil natolik, že už nebylo bezpečné tu být. A navíc se k nám prý hnala ještě větší voda. Počasí si člověk holt nevybírá. Brzy ráno jsme všichni vyrazili na výlet za delfíny. Měli jsme loďku jenom pro sebe a vzhledem k brzkému výjezdu jsme si mysleli, že budeme na moři skoro sami. No, sami jsme nebyli, lodí kolem nás bylo dost, ale na zážitku pozorování delfínů v přirozeném prostředí nám to neubralo. A jak už to u takových míst v Asii bývá, i zde už je v dnešní době kontroverze. Řeší se tu narůstající problém s davy lodí honících delfíny. Turisté si připlatí a lodě plavou těsně vedle nich, nevypínají motory nebo delfínům stojí v cestě. Naštěstí jsou tu od roku 2023 přísná pravidla, která takové věci zakazují. Potom jsme dokonce šli do vody a pozorovali je plavat pod námi. Nebyla však moc viditelnost, takže je kamera nezaznamenala. Čekal nás další přesun, tentokrát do středu ostrova. Ten je známý velkým množstvím vodopádů a rýžových polí. Po Islandu už nás jen tak nějaký vodopád neoslní, jelikož ta laťka je nastavená dost vysoko. V Indonésii jsou však vodopády jiné a i my jsme si je užili. Po skoro 50 metrů vysokém vodopádu Git jsme navštívili tento vodopádový komplex. Byly to takové nevšední vodopády vytékající mezi listím porostlými skálami. Většinou se i na takovéhle přírodní atrakce platí vstupné, ale není to nic hrozného, je to kolem 30 korun na osobu. V Evropě už by to bylo aspoň za 10 euro. Poté už nás čekal další chrám, Ulun Danu Beratan. Jedná se o jeden z nejznámějších chrámů na Bali. Stojí na břehu jezera Beratan a je obklopený horami a mlhou, která mu dodává tajemnou atmosféru. Chrám je zasvěcen bohyni jezera, která podle místních zajišťuje vodu pro rýžová pole a život v celé oblasti. V areálu je několik menších svatyní, ale nejvíce upoutá ta vícepodlažní věž, která stojí přímo na vodě. Celé místo působí mnohem klidněji než chrámy v turistických oblastech, i když i tady bývá docela rušno. Ale většinou to nebývají všichni jen turisté. Zajímavé totiž je, že okolí chrámu je upravené jako park, kde se prochází i místní rodiny. Jezero Beratan leží ve vyšší nadmořské výšce, takže tu bývá chladněji a často i mlhavo. Úplně jiná tvář Bali, než na kterou je člověk zvyklý u moře. Ulun Danu Beratan je místo, kde se krásně propojuje příroda s balijskou spiritualitou a i když už je hodně známé, pořád má svoje kouzlo. To jsme mimo jiné viděli i v podobě nějakého místního průvodu. No a potom už nás čekala cesta k místním rýžovým polím. Ty jsou asi nejtypičtějším obrázkem, který si člověk z Bali spojí. Najdeš je skoro všude, ale nejznámější jsou asi ty v Tegalalang nebo Jatiluvich. Navštívili jsme je oboje. Vypadají jako zelené schody do nekonečna, celé kopce jsou rozřezané do teras, po kterých se voda postupně rozlévá dolů. Pro Balijce má rýže obrovský význam, není to jen jídlo, ale i součást jejich kultury a náboženství. Každá vesnice má své malé chrámy, kde se obětuje bohyni rýže Devi Sri. Zajímavé je i to, že zavlažování tady funguje podle starého systému zvaného Subak, který je pod ochranou UNESCO. Rýžové terasy nejsou jen krásné na pohled, ale i docela namáhavé na chůzi. Schody jsou kluské a prudké a to může být zrádné.
Taky jsme měli jeden takový problém. Když procházíš mezi políčky, vidíš místní, jak sází rýži po kolena ve vodě, nebo jak se smějí při práci. Všude kolem je ticho, slyšíš jen vodu, ptáky a občas kohouta z vesnice. V období, kdy rýže dozrává, je krajina zářivě zelená, později se barví do zlatava a celé pole se leskne v zapadajícím slunci. Pro spoustu lidí jsou rýžová pole jedním z nejsilnějších zážitků z Bali. Po polích jsme vyrazili na další vodopád. U toho byla dokonce houpačka. Ta byla sice zamčená, takže se na ní nedal normálně sedět, ale to nebylo nic, co by nás odradilo. Měli jsme odtud lepší fotky než z mainstreamových houpaček u rýžových polí. Poté jsme si udělali krátkou zastávku u stromu Bayan Putih, který patří mezi nejstarší a největší na Bali. Říká se, že je starý víc než 700 let a měří kolem 60 metrů. Jeho kmen je tak mohutný, že vypadá skoro jako jeskyně a můžeš jím i projít. Kořeny i větve se rozlézají na všechny strany a celé to působí spíš jako přírodní chrám než obyčejný strom. No a potom už nás čekal Ubud. Zpět do civilizace, zpět do světa turistů. Ubytovaní jsme byli na okraji města v přírodě. Z balkónu jsme viděli na řeku a bazén. Je až neuvěřitelné, jak moc přírodní tohle ubytování bylo, vzhledem k tomu, že jsme byli asi 5 minut od centra města. Pokoje byly sice takové jednoduché, ale my si do nich stejně jdeme jen osprchovat a vyspat. Se spánkem tady problém nebyl, jen ta sprcha byla dělaná spíš pro místní než pro Evropany. A to vážně nemám 2 metry. Ale to nebylo nic, co bychom nevyřešili. Večer jsme vyrazili do centra Ubudu. Jedná se o poměrně živé město, kde je plno turistů, stánku se suvenýry a chrámů, ve kterých se každý večer konají různá tradiční představení. Na jedno takové představení jsme také šli a musím říct, že to byl silný zážitek. Intenzivní. Bylo to moc zajímavé. Tanec očima a prsty se jen tak nevidí. Tradiční oblečení, na pohled to bylo fakt pěkné. No, i jen ta hudba byla fakt složitá na vydržení. Natož na poslech. Byla neskutečně hlasitá a ani nevím, jak to popsat, však posuďte sami. Ano, tohle byla asi 12vteřinová ukázka. Celé představení trvalo 1,5 hodiny a seděli jsme v první řadě. Ale jak se říká, zážitek nemusí být vždy pozitivní, hlavně, že je silný. Druhý den ráno jsme si šli odpočinout do přírody. Hned za ubytkem jsme měli panoramatickou přírodní stezku. Dalo by se říct, že až hřebenovou. Přes den je tu plno lidí, my jsme tu byli ráno skoro sami. Přistat si se na Bali fakt vyplácí. Byly zde výhledy na přírodu kolem Ubudu. Aby si člověk odpočinul od městského ruchu, tak je to hezká procházka, ale že by tam bylo bez dronu nějak extra vidět, to se říct nedá. Takže jsme se jeli podívat do velké oblasti rýžových teras, kde to bylo fakt nádherný. Tentokrát to byla oblast Tegalalang. Nekončící terasová rýžová pole, kolem palmy, mezitím malé cestičky. Kouzelné místo. Díky lokaci, která je kousek vedle Ubudu, tady asi nikdy nebude člověk sám, ale i přesto to stojí za to. Přes řeku vedou malé lávky, mezi políčky jsou udělané krásné chodníky. Je to fakt velká oblast a člověk se tady může procházet i několik hodin. A třeba si i nastudovat něco o tom jejich zavlažovacím systému zvaném Subak. Je to tradiční systém zavlažování pocházející z 9. století, ale bez pochyby fungoval už dřív. Bez něj by totiž na strmých svazích Bali nikdy nevznikly ty nekonečné rýžové terasy, které dnes obdivujeme. Je to síť kanálů, akvaduktů, stavidel a bambusových trubek, které vedou vodu z horských pramenů a řek až dolů na pole. V každém uzlu se rozhoduje, kolik vody půjde kterým směrem a všechno musí být dokonale sladěné, aby žádná část nezůstala na suchu. Zajímavé je, že farmáři nepěstují každý podle sebe. Systém Subak určuje, že celá vesnice sází a sklízí rýži ve stejnou dobu. Díky tomu se přeruší cyklus škůdců a příroda si sama drží rovnováhu. To je vlastně geniální propojení přírody a lidského plánování.
A kromě toho jsou tu také krásné bary s infinity pooly s výhledy do rýžových polí. Jeden jsme taky navštívili, avšak ten méně známý. Nestáli jsme o to, abychom měli kolem sebe v bazénu 30 lidí. A vyplatilo se to. Ubud bez chrámů by nebyl Ubud. Takže půjčit sarong a jde se na to. Ono celkově je Bali dost o chrámech, plážích, jídle, rýžových polích a vodopádech. Příroda se tu míchá s kulturou a nám to strašně vyhovovalo, protože sednete na motorku a za 5 minut jste u chrámu. Chcete přírodu? Za 5 minut jste u palem, vodopádů a rýžových polí. Všechno je tady na jednom místě a velice snadno dostupné. Možná i proto nám oblast Changu nevyhovovala. Tam jste totiž sedli na motorku a za 5 minut jste byli asi tak 50 metrů od ubytka, protože tam jsou hrozné zácpy. A ani jízda po chodníku vám tam nepomůže. Ale kouzlo motorky je v tom, že se prostě přesunete do míst, které vám vyhovují více. Pro nás to byly ty méně známé místa na Bali a hlavně vedlejší ostrovy, ale o těch si povíme až v dalším videu. Dalším místem, které jsme na Bali navštívili, byla tradiční balijská vesnice. Je známá svou výjimečnou čistotou, uchováním kulturních tradic a typickou architekturou. Jmenuje se Penglipuran a patří k těm vesnicím, které si dokázaly udržet původní podobu, i když kolem se svět hodně změnil. Domy jsou postavené podle starých pravidel, všechny mají stejné vstupní brány a nádvoří, takže vesnice působí neuvěřitelně jednotně. Všude je čisto, cesty zametené a před každým domem jsou malé svatyně. Lidé tu žijí poměrně tradičně a rádi návštěvníkům ukazují, jak vypadá jejich každodenní tradiční život. Po vesničce jsme zamířili do kávových plantáží. Měli jsme tu komentovanou prohlídku jejich zahrad, kde rostly nejrůznější plody, kterými ochucují kávu a ze kterých dělají čaje. Vysvětlili nám princip loupání a pražení kávových zrn, mohli jsme si to i vyzkoušet. Tohle je luwak, zapamatujte si ho, je roztomilý. Pan průvodce byl milý a odpovídal na všechny naše dotazy. Dával nám dokonce vše ochutnat a očuchat. Měli tam opravdu hodně druhů káv i čajů a byla to zajímavá prohlídka. Paní nás pustila k loupání a ukazovala, jak se káva praží. Poté jsme dostali ochutnávku různých druhů kávy a čajů. Dokonce jsme si mohli koupit a ochutnat kopi luwak, což je káva, jejíž zrna projdou trávícím traktem toho roztomilého zvířátka. Zrna se z jejich výkalů sesbírají, očistí a upraží, přičemž se říká, že díky tomu získají jemnější chuť a méně hořkosti. Tato káva je drahá a slavná, ale může být kontroverzní kvůli etice chovu těchto zvířátek. Všechno vypadalo až moc pohádkově, prohlídka, vysvětlení, vyzkoušeli jsme si plno věcí, dostali ochutnávky, ale pořád jsme nic neplatili. Nikdo po nás za vstup nic nechtěl. No a pak to přišlo. Před odchodem jsme měli projít jejich obchůdkem s různými čaji. Byly sice dražší, ale po ochutnání jsme si říkali, že si nějaké koupíme, jelikož byly fakt dobré. Nekupujte si to. Co jsme si koupili, nemělo nic společného s tím, co jsme tam ochutnali. Až v Česku jsme totiž zjistili, že jsme si přivezli nějaký obyčejný granulový čaj, kde je snad polovina obsahu cukr. Drahý cukr. No jo, i my se nakonec spálili. Asi byl čas se přesunout vedle.